наши замки. Бойтесь, бойтесь, олигархи, мы из пешек сразу в танки. Вот и сели мы на танки, едем, едем по Таганке. Через пробки, без мигалки, прямо в Кремль, по Лубянке. Едем, едем мы на танках и стреляем по мигалкам. Едем, едем мы на танках, давим, давим олигархов. Ahoj, ahoj, dnes opět je tu Lama hraje a tentokrát mám s sebou i hosta, kterého už jsem v jednom videu sliboval, a tím je Ropacin. Čau, Rope. Tak a zatímco jste se nedívali, protože jsem to nenahrál, tak jsem si vyzkoumal pár dvojek. Tak ty bychom mohli zatím projet, co říkáš? Tak si něco vyber, a te. Já si vyzkouším tu R35, ještě si do... Jo, to mám doplněný a jdem do bitvy. Pohodička. Hele, já mám nevyzkoušený tank, když chápu, ty s ATčkem. Jako ATčko je superovej tank. Hele, já jsem tady tohle stojil, jak je tam ten, ta železnice uprostřed. No, tak a tam jsem měl, já... Asi jsme tam byli tři dvojky. Já jsem vystřílel většinu trojek jejich. Asi jsem měl sedm. To byla druhá nejlepší bitva, co jsem měl. Zatím. Na města a kudy? G1. OK. Já tam jedu taky, i když koukám, ten tank moc rychle evidentně není. Tak jako vím, D1 je taková hodně, a potom ty Bčka, to je hodně pomalý, na druhou stranu je to docela odolný. I když ne tak jak Matilda. Dobrý. Jeden nám to jede spotnout všechno. A on to chytře tam je. No. Doteď to bylo chytrý. Já jsem si až teďka všiml, že jsem úplně poslední na tom výčtu. A já vám můžu trefit. Jo. To jsem byl já nebo ty? Ale střílí po mně, jo. A dobrý, vydrželo to zásah. A teď ho zkusím sejmout. On střílí po mně pořád. No, tak ho sejmu. Já si budu muset zapnout VOTčku zvuky, bez nich je to takový divný. Já ani nevím, že se mi vypnul. A tamhle je. Já se nemůžu nemůžu pohnout. Jo. Dobrý. Dobrý, vydržel jsem zásah. Tak ne. Já jdu nahodit ty zvuky, bez nich je to takový fádní. Dobře. Tak. Já si ještě něco opravím nastavení. Já tě zaměřuju. Teďka. Mhm. Dobrý, nekoukaj se na tebe. Ale bacha, z boku, tam ten, co sejmu mě. Jo, tam střílím úplně někde v dálce na někoho. Jo, ale trefil za jednou aspoň. Dvakrát, famous. Zprava, Pablo. Osem, a Jack Sparrow. Co to je za tank?
Aj. Co to je za tank Jack Sparrow čiha? Jo, to pak se nedivím. Pablo jde na tebe. Mhm, tak je po mně. Jo. Ale máš 2 killy a žádnej, tu jsi na tom dobře. A to jsem doufal, že trojku nepotká. Berem něco jinýho? Můžem. Co tam máš dál? Trojku. Trojku. A k tomu bych si mohl vzít Panzerjägera. Vem, že dám ten hodí pětky. Jak to mám obvykle. Budu doufat. Když tak někoho pomůžeš o celou zdí, no. No tak jo, no. Tohle bude hodně zajímavý. Tak já myslím, že ty trojky prostřelíš, pokud je potkáš. Ale spíš jako myslím, já nemám problém prostřelit Mardra, jo. To se mi stává běžně, že prostě z té jedné řady tankem nižšího týru sejmu vyšší týr, ale... Řekl bych, že se budu držet vzadu, jak to nemám ve zvyku. Jo, je možný, že tam je nebezpečí, dost často tam jezdím. Jedeme! Tak na to jim odepíšu. Já tady taky toho hobby prostřelím, no. To má malou probojnost. 56. Kdyby mi někoho odhalili na jejich základ, tak možná bych byl schopný je vytrefit. Já myslím, že to padne spíš naopak, že odhalil tebe. A zjičil. Je, já ho vidím. Myslím, že tuhle neprorazíš. Ale on se taky netrefil. Aspoň pás bych mu mohl sejmout. A teď covej. Hezky. Já za sebe dělám terč, který nikdo není schopný trefit. Tak. Ale za ním se schovává někdo v agonii, což je Stuart. Dobrý, zatím oba žijem. No, u něj už jde Stuart. Tak Crusader, ne Stuart, dokonce. Pro mě jsi dojel Stuart. Já jsem se spojil s Crusader. Může jdu, ale nevím, to stihnu. No. Tady končíme. Okamžitě ven. Bacha, obsazujeme nám základnu. Jo, já už tam vracím. Já jsem právě nechtěl najíždět. Že on to dá trošku perdy. Teď mě tam vidíš. Jo. Ale tady aspoň všichni vidí, že označení lama tady naprosto sedí. Ej, toho Boba sejmeš. Myslím si, že ne. Tak ty ne, ale to bude. Já problém to probít sotva, no. Za trochu velký pancíř proti mu. Parádní trefa přímo do vagónu. Přesně tank. Já jsem původně chtěl říct do kontejnerového vagónu, ale pak jsem si řekl, že to bude jenom vagón. Dneska mi to jde perfekt. M-
Myslím, že naši četu můžeme pojmenovat Lamy Army. Hele, možná to budu mít dokonce jednu oběť, pokud mi nějak vyjde. Perfektní. No, Panzer 1C. A on to je docela dobrý tank, co jsem tak jako zjistil. Jo. Já jsem můj prašo, prosím. To je 67. Nemám rád stíhače, který má otočnou tu hlaveň. Já jsem měl, kolik má života. Aha, málo. To je taktická bitva. Nabij rychle, to dělá. Kurňa, nevyšlo mi to. A tak to už... Jako, on sice sejmul 4, ale myslím, že už toho nemůže. No, je po něm. Bude to papír. Ale, jsem proti těm trojkám má ještě trochu navrch. A mě, když má zkosený pancíř. Suverénně poslední. Na mě nikdo nemá. Teď nevím přesně, co bych měl vzít. Když ty vezmeš zase ATčko. Já vezmu VAE typ B. OK. Ale máme tady i jedničku. Koukám. Kterému tanku bych se tak chtěl vyhnout? Asi tomu Mardrovi. A Stuartovi. No. Myslím, že bys si chtěl vyhnout té BT-7 Arte, která ti smluvila na dvě rány. A nebo na jednu, když se dobře trefí. Tak vyrazíme. To ještě pobourám. Jak se to mapa vlastně jmenuje? Zimní Himmelsdorf, to neměli moc velkou fantazii. A já nemám zrovna moc velkou přesnost. Velitel je zraněn, nemůže se soustředit. Střelec to dostal, naše přesnost šla dolů. Zasáhli nám hodně, nemůžeme dál. Mi pás. Klině! Padáme odsud, tady už no nemůžeme tak zůstat. Nic. Já mám zjistit, aby ty vyšlo na stejnou. Akáč ti to by bylo mi stejnou by tibě. Tak teďka tě chvilku nechám mluvit, jdu si vyřídit telefonát, jo? Víš, já to moc napovídám. Jsme opravili. Mějte oči otevřené. Řidič je mrtvý. Sotva se plazíme. Přišli jsme o střelce. Pokusíme se ho zastoupit. Já přijdu a ty umřeš. To je paráda. Rope? Ano. Co vezmem teď? To bych zkusit to stejně jako předtím.
Já si teda zkusím vzít Medium dvojku. Pokud ty si vezmeš tu trojku. Momentálně cenu tu nemám. Aha. A nechceš uplatnit volné zkušenosti? No, ty nemám. Aha. Jsem tak si plýtval na jednu dvojku, kterou jsem kupoval. To je jediná dvojka, kterou mám prozatím. Nevadí, já brzo budu mít snad trojku nějakou. Třeba tady tahle bitva mi pomůže k vysněné Matyldě, ale spíš ne. Teďka pojedu za nějakou pětkou nejlíp. Já to vidím. Udělám takovou kouzelnou věc. A? A přiloguju se. A nebo... Co bych tam mohl vyzkoumat? No moc to není. Můžeš si vzít jedničku nějakou a jezdit zadarmo. Nice Nick Stuarte. Kdybych to napsal anglicky, lama, to znamená asi fool bych tam napsal, tak by to viděl asi taky. Taky by psal Nice Nick. Usar s dvěma S. Pak on je zač. VK 3001 háčko. Zatím je docela dobrý se držet, a tady ještě GM. No já to vidím na rychlý konec, pokud tady potkám toho, který ho potkám. Geneticky modifikovaný je přede mnou. Číslo 747, jo. Ale ten je náš. Koho nechceš potkat? Nějakou Toho, koho jsem pětku? potkal. Co? Toho, koho jsem potkal. Nějakou. BT7 Seimus. Nakonec ano. A víš, že mě už toho moc na sejmutí nezbývá. Ale jo. Co je taková kávednička? To Tak. možná pro mě být jedno HPčko a ty 60 km z kopečka. Ale jako jsem to potkal, lekáčku. Já jako tak nenápadně pojedu úplně jinudy, než jedou všichni ostatní. Já se tak nenápadně přiblížím té 67. To není moc nenápadný. Tak už to nestihnu. Naštěstí mají dvě. Tak jsem však ten přiblížil vážně. Sakra, sakra, sakra. Koho spotkal? Těžkou čtyřku. Je poničená, sotva se hýbe. Ale já žiju, on mě trefil, ale já žiju. A teď sejmu naši T67. Já myslím, že mě bude čekat podobný osud. Když jsem viděl to spíga, co mi tam střílelo. Vzhledem k tomu, že jsem dvojka a čelím čtyřce, ještě těžké čtyřce. A ještě mi trefil věž, že se sotva hýbe. Tak myslím, že budu první, kdo půjde dolů. I bez nás to vyhrajou. Za mě určitě, no. Já už tu dlouho nebudu. Oh, já jsem to vydržel. Tak jo, měl dneska. Já ho vidím, ale trefit ho nemůžu. A on mě trefit jo. Tady končíme. To bylo z vrchu, no. Jo, to Tak je ne. ten japonský těžký.
Tak proces jsem se rozjel. Abych to nestihnul. Vidím to tak, že to přežiješ jenom ty z nás dvou. No. Jelikož plánuju na 1.59. Ale možná to nepojedu, radši pojedu na tu arteru. No, pokud přijdu tu kávejničku, to půjde rychlejc. To dokonce něco udělám. Přijde se kávejničku, tak se mu zrovna nemůžu. M41 je určitě na A7. Proč myslíš? To uvidíš. Teď jsi to viděl. Nic jsem neviděl, jenom slyšel. Já slyšel a viděl výbuch. Přesně střelu. Máme poškozený pás. Tak tě předběhnu. This is the end. Já budu zase určitě suverénně poslední. Já si myslím, že to bude podobně. Ne, ty jsi čtvrtý. No, pak jsem to skoro trefil. Bylo hodně mimo. Zkusím ještě T2 Medium. Chci dělat takovou drobnost. Protože já chci M3 Lee a potom T1 Heavy, to jsou super tanky. S těma to dokonce i umím. Co pak jdeš vyzkoumat? To právě uvidím. Se rychle podívám na posádky. Co tu mám? Nějaká chyba? Aha. Chyba nalezená. No, tak mám tu hodně Němců. Víš, co říká Strnad? Chyba sedí vždycky u počítače. Chybu jsem opravil. Jak ses mohl opravit? To mě občas taky zajímalo. Hotovo? Super. Tak teďka už můžu možná koupit tu dvojku. Mně se nelíbí, jakou zbraň má moje T2. Mně stačí, že některé moje tanky mají signalizační vlajky místo rádia. Mám semi-automatic gun. Nějakou dvojku. To jich mohu posvědět. Kromě se sám. Co mi doporučíš? Co ti doporučím? Tak nejlíp nějaký tank. Dobře. Třeba jsem bys to mohl zkusit na D1? Vybral jsem si to hned nad tím. Počkej, to je FTAC? Aha, dobře, pod tím. H35. Správně. To přejdeš na stejnou vývojovou řadu. Ale já zůstanu té pětky. U G1, jo? OK. Tak. Koupeno. Ty ten tam musím najdeš někde. Neříkej mi, že jich máš tolik. No, tak 10. Já jich mám asi 8. Počkat. Jsem to koupil. Ale tu všechno poklikávám, prozkoumávám. Už to bude. Služební záznam. 63% vítězství. Téměř 50% zásahu. Průměrné poškození zabitů stal. Tak ne.
Pan má celý. Uděláme to takto. Tak. Jednou mám spojence. A jednou mám neprůstřelný. Spojenec tuším byl traktor. Spojenec byl... Aha, je to možný. A mám i to rváče a Kajovu medaili 4. třídy za co? Za získání titulu hrdina bitvy. Mám jednou. No, tak už jsi připraven? Ano, čekám na tebe. Dobře, jedem. Kamera a akce. Dobrý, dvojky. Tahle map, tuhle map mám rád. Já ji vůbec nemám rád, zatím se v ní nikdy nepřežil. Nebojí se tady počítat kvůli tomu, že se vždycky načítám pozdě. A no, nová mapa. Udělal upgrade, ty už se dokonce načítám při začátku mitky. Ale mě to ukazuje, že v bitvě seš, takže... Už ano. Pohodička. Tak, když uvážím, jakou mám na tom zbraň, do toho. Tak vidím, že toho moc nesejmu. Aspoň mám nějaký odhalený. No, asi jo. Já jo, mám nějak. Dostali to. Aha, tak mám dobrou zbraň, to jsem nevěděl. Ona není špatná. On se s ní na mě dopřestřílí. Tahle prošla přímo skrz. Trefa do černého. On bude střílet. Aj, přímo po mně. Trefím. Já ho netrefím. Jo, to má tuhle zbraň, no. Já jsem si říkal, že mám hrozně blbou zbraň. A já jsem myslím si, že mám hrozně dobrou zbraň. Ale na blízku, když necháš trochu doměřit, až do chvilku, tak je docela dost přesná. Dobrý, dostavený poškození. Teď netrefil a teď ho sejmu. Nepřátelské vozidlo zničeno. A já jsem si myslel, že mám takovou tu rozstříkovací zbraň. Ale to je přitom to není takové klobače. A té dvojka. A to je jednička. A té dvojku to radši ještě bych nechtěl. To je jednička. Aha. A té dvojka je pětka, nezapomeň. A pro mě jsou a teďka. Mě se musí koupil. Skoro se mi to povedlo. Zrovna mi tam pro... Kulomet. Kulomet nebo kalumet? Kulomet. Protože kdybys měl kalumet, to by bylo zajímavější. Dýmku míru. Už nečeká. S tou té dvojkou asi budu jezdit častěji. Ale to je dobrý tam. Já mám sice radši M3D, ale... Perla! Ale jenom jednou. Máš docela rychlý nabíjení. Jo. 5,19. Když jsi měl podívat, jaký rychlý nabíjení mám vlastně. A to bylo vše, co mu dělal za bitvu. Ach jo. Tak to možná budu i před tebou. Myslím, že určitě. Jo, já jsem třetí. Na M2 Light sice nemám, jo, ale... Tohle byla po dlouhé době zase dobrá bitva, já bych šel s tím samým teďka. Já si změním tank, jenom musím najít. Ty si vezmeš to H35, jo? Přesně tank. Jsi chtěl otestovat, co ta T2 umí, jo? No, tak ono to není špatný, ale... Když dostaneš kontaktní mapy, tak to moc neuděláš.
Já si teda koupím lepší pásy, ať si můžu koupit lepší. Jo, dokud jsem připravený, tak nemůžu. Takže nepřipravený. Tak, koupím si lepší věž, lepší motor, na to lepší pásy. Velkou drobnost, no to má tady. Tak. A na M2 mi chybí 800 zkušeností, ale 17 000 kreditu. Se mi úplně nelíbí, kolik mi chybí kreditu. No, už to bude, to dělám poslední drobnost. Jako obvykle doplnění doplňku, že? To já budu dělat, jakmile budu mít peníze. Nějakou podobnou bitvu jako ta poslední, to by bylo dobrý. Myslím, jak to líbilo teďka už tímhle. Že to nemá pancíř? Jsme v té frontě nějak dlouho. Ani no. Tak do teďka to bylo nějakých 10-15 sekund vždycky. To tak bývá, no. Ale občas se jdou výjimky. Trojky, no, nevadí. To i prostřelím. No, až bude za problém. No, i když. Když koukám, co oni mají ty trojky. Já bych jel vrchem. No, můj motor... No, můj motor se tam vůbec nechceš krábat nahoru. Já zkusím jet nahoru, jestli mi to půjde, tak pojedu nahoru, jestli ne, tak zacouvám a pojedu podél kopce. Ale to bych zkusit taky, ale budu rád, že tam nedou té uličky. A pak zabočí doprava. Že jestli přikládám živin, který tohle to je tank, tak to nepojede. No. Tak, těch 20 km se možná rozjedu. Jestli to pojede jako moje 35, to je R35, že? Jo. No tak to pojedeš hodně pomalu, jo? Co se stalo? Mně na chvilku se okno to jako přestalo být aktivní. Přestává občas. No mě ne. Na to nejsem vůbec zvyklý. Nejsem tu sám, mám tu svého následovníka, M2. A jsem rychlejší než M2. Teď je rychle doprava, rychle doprava. Já tady nikoho nevidím. No, já tady nahoře taky ne. Já vidím kousek za tebou. Za tebou, no, napravo. No kam máš tam keho? Nebo ne, Kennyho. Keho je ještě další. Dostali to. Ještě jeden takový zásah a je po ní. Dostal to. Přímo skrz. Já sice taky, ale já ho sejmu. Máme je. Ne, nesejmu. Tahle prošla přímo skrz. Oh. Dobrý. Dobrý. Má 2%, já... Kolik mám já osu? Tady končíme. A dělostřelec. Zůstává jenom mě prostě. Teď jsi měl asi trošku kliku. Ale to je ten ne, mě sejmu 2005. Robins mě nesejmu.
proč vždycky musím tak stupidně chcípnout, když už to není potřeba. Ten Lorenz mi stačí zabít. To se mi nelíbí. A myslím, že od toho Stuart trošku dostanu. Wow, vidíme. Že tě zatím nevšímal. Ono mě ví, proto víc zacouval. A jdeme. Pak nic. Tak to už nestihnu. No, ale mě se prostě totálně nedaří, i když ten tank je dobrý. A tu jsem tak blbej nebyl, zase. Já ho vezmu za ještě jednou. Ať mám brzo M2. A potom M3 Lee. Jen z nejlepších tanků, co znám. Takže mám vyskumanou trojku, takže spokojenost. Jedna bitva, no. No vem ještě H35. Ten tank chvilku nechám. Můžeme. A jdem do pitvy. Protože se budeme v tom pitvat. A já jsem úplně první. Jsou tu jedničky. Mittengard. Ale přede mnou je Slovinec nebo Slovák, jedno z... Ne, to je Slovák, protože má jméno Sterak Darienaj, to zná Sterak Darien je nejlepší. Jak Sterak je hodně dobrý, no. Za sebe mám Francouze. S německým tankem. Já radši jezdím z té druhé strany, ta strana se mi nelíbí. Jedeme! Myslím, že naše T-18 dlouho nepřežije. U tomu se to nestát. Tak tam jsem tam objíždí z boku, jeden. A kdyby do mě nedrobnul, tak bych ho stejně sice nedokázal zaměřit a to vůbec nevadí. Jsi ti jdu do rány. Dobrý, mířím nad tebe. Nemíš na mě tady jedet, bo. Dva Češi a jeden Slovák proti všem. Tady. My si tu s druhou té dvojkou rozstřílíme do pásu. A já ho zničil. Nejdřív ho rozstřílím pásy a pak rozstřílím jeho. Jsme pás, jeďme dál. Jú, pancer je agro. Dostali to, máme je, dostali to. A já jsem tady pěkně nastřílal, a ty zazníš. No. Já jsem odstřeloval. Trefa do černé. Přátelské vozidlo zničeno. Už jich moc nezbývá. Dělostřelec, který bude asi tam odkud jedu. Au. No, jdi rovně a potkáš ho. Problém je v tom, že mám jenom jeden náboj. Doufám, myslím, že by. Že mi bude stačit. O, nebude. Jí,
Yes. Je po nich. Najdi nám další cíl. Bratři ve zbraní. Jasně, že jsem si počkal. A my dva nejlepší. Nubi a Lama. A myslím, že... Oh, come on, potřebuji ještě 32 zkušeností. Já jsem zkoumal tu trojku teďka a dám si posádku na vylepšení. Já si ještě vezmu tu T2 a to bude asi poslední věc, kterou do tohohle videa udělám. Potom asi už budu zase natáčet sám. Ale když zase někdy budeš chtít asistovat u videa, tak určitě ti dám příležitost. Si domluvíme. Jasný. Takže až budeš ready, tak řekni. Už. A jdem do poslední bitvy. Tohodle videa. Dáme ještě jedno bratry ve zbraní, ne? No, uvidíme. Dlouho to vybírá, to se mi úplně nelíbí. Vždycky, když to dlouho vybírá, tak to vybere blbou bitvu. To už je hodně dlouho, 3/4 minuty to mi načítalo dohromady asi dvakrát. No, jsem kolikrát čekal 3 minuty. Vzhledem tomu, že tam před chvilkou bylo 811 hráčů ve frontě, tak bych řekl, že to bude vybírat kratší dobu. Chápu málo těch, kteří by mohli hrát třeba tak málo takovýchhle bitev, ale tohle půjde. Já si jedu tam směrem G8. Ok. Já půjdu jako obvykle na F5 a možná i F5 smáčknu. Nic to neudělal. Skoro. Ale potvrdil jsi to. Druhá ta dvojka zase udělala pitomost. Mi tam najede úplně a pak se diví, že do ní narazím. Nejvyšší rychlost z ne, z 35. 30 km. A to jsem měl ještě z kopečka. Já měl teďka z kopečka 45, jinak jedu průměrně tak 35. Trobí to turbo. Dobrý je, že nikdo nejel tudy. Špatný je, že ten, kdo jel... Budeš tam mít takovou kurva. Já jak jsem trošku poškozený, a jak si po mně někdo střílí. Tam musím se schovat. Stíhat nebude můj. Vedem 6-0 a ani jeden z nás pro to moc neudělal. No. Já jo, ty určitě taky, ale... Bratři ve zbraní už asi nebudem. Ten se snaží co nejvíc chovat. Já budu asi za pokomrtvý. Pokud se jde, to neopravit dřív.
Dobrý, někdo mě minul. Dobrý. Chvilku to ještě držím. Co tady schovává za šutra? Jo. To je oblíbený místo, já vím. MS jednička. Máme je. Odrazila se. To bude bolet. Tahle prošla přímo skrz. Něco jsem mu nastřílel. Nějaký kritický poškození tam má. Pachal za tebou a pachal poku na tu T18, co tu někde ještě. Tak, trefo. Jdeme ještě sejme. Jo, hurá. Nepřátelský tank zneškodněn. Sakra, mě dostane ze spoda jeden. Dobrý, sejmuli mu pár. Vozidlo zničeno. Škoda. Na druhou stranu jsem ho zaměstnal dost na to, aby ho sejmuli ostatní. Zbývají jenom dva. No, ale jakože jim svou rychlost. Tak mám takové tušení. Je to tam ani nesmí umlet. Kutra neskočí. Jeden je na naší základně. Ale traktor, no. No. Jako vidím svou rychlost. Proč tam nikdo nejede? Paperu radši kapovat, to bylo pro mě rychlejší. Tě je v pohodě. Ale já to asi nestihnu. No. Si přepnu na spokoje, který tam jede jako první. Tak spokoj už není. Ale ti tři už si ho podají. Šumák, Tanks of God a ještě někdo tam byl. Kikut. Ale to nemusel. A aspoň jsem chladnokrevný. Taky jsem si neved tak špatně. Ty jsi taky chladnokrevný. Ale no. Jsi podpálený. Já si tady vyzkoumám médium. Zbývají mi 2000. Ale o tom až někdy příště. Já děkuju Ropacintovi, že teda se zúčastnil tohohle videa. Není jač. No a budu se s váma těšit zase příště. Určitě se mrkněte na jeho kanál, odkaz bude v popisku. A my bychom se mohli společně rozloučit. Dobře. Takže, ahoj. Čau.